Dobrý den, dámy a pánové. Děkujeme, že jste si udělali čas a přišli na naši tiskovou konferenci. Vítáme i všechny, kteří nás sledují online. Tématem dnešního dne je genomické testování a s ním spojené posuny v rámci léčby karcinomu prsu. Na úvod bych krátce představila dnešní vystupující. Primárně zde vítám našeho vzácného hosta, kterým je doktorka Marion Wassmeier, obchodní ředitelka společnosti Agendia pro Evropu. I would like to welcome our special guest, who is Marion Wassmeier, director of business department of Agendia. Thank you for visiting Masaryk Memorial Cancer Institute. Thank you for inviting me. Please. Dále bych ráda přivítala našeho druhého hosta, kterým je paní doktorka Vášová, jednatelka společnosti RELAM, jež je partnerem společnosti Agendia pro Českou a Slovenskou republiku. Vítám zde také ředitele Masarykova onkologického ústavu profesora Marka Svobodu, primářku kliniky komplexní onkologické péče Katarín Petrákovou a primáře oddělení onkologické patologie Pavla Fabiana. Nyní bych už předala slovo panu řediteli, aby nám uvedl a přiblížil výhody genomického testování pomocí testu mamatek. Tak, dobrý den. Já jsem si připravil takový jeden obrázek, který bych si dovolil zde odprezentovat a myslím si, že na něm ukážu, jaké velké výhody nám genomické profilování přináší pro pacienta. Možná, jestli můžu poprosit takový ten... Tak vás poprosím vrátit zpátky na ten původní obrázek. Velmi se omlouvám. A je to velmi jednoduché. K nám přijde pacientka s karcinomem prsu, například z nějakého mamografického diagnostického centra v rámci screeningu, je tam zjištěn nádor na mamografii. Postup je velmi jednoduchý, pošleme pacientku na biopsii, abychom ověřili, co to přesně v tom prsu je. Patolog si s tím nádorem, s tím vzorkem provede nějaká vyšetření pod mikroskopem, plus ten vzorek, tomu říkáme, nějakým způsobem nabarví. A onkolog, pokud potvrdí se, že tam je nádor, začne došetřovat tu pacientku dál, udělá rentgen, třeba plic, ultrazvuk, říká, aby vyloučil, že někde v tom těle se nenachází ještě nějaké další problémy. A pak ta pacientka přijde k tomu onkologovi a on má následující obrázek. Má nějaký obrázek o tom vlastním nádoru a má obrázek o tom pacientovi. Můžete dál. A podle těch různých výkladů, které máme dneska k dispozici v podobě doporučených postupů, my pak dáváme ten obrázek dohromady, abychom na konci řekli, jaká bude léčba. Takže patolog nám napíše, že ten nádor je takzvaný grade 2, což znamená, že některé ty buňky jsou sobě víc podobné, jak máte v modrém kolečku, některé jsou zase jakoby jinak, každá vypadá, můžou v nich být velice časté mitózy, to znamená, že se množí a on to označí grade 2. Pak nám udělá ještě další vyšetření, poprosím další obrázek, a zjistí, jestli na povrchu těch buněk jsou takzvané estrogenové receptory, na povrchu nebo uvnitř, a HER2 receptory, a jaká je tam vysoká růstová frakce. Takže my si pak můžeme od toho patologa přečíst, že ten nádor má estrogenové receptory 100%, progesteronové receptory 80%, HER2, že nemá žádný, a ta růstová frakce, že je 22%. A potom my máme ta vyšetření další od našich kolegů ze zobrazovacích metod, poprosím další obrázek, a zjistili jsme zde, že ten nádor má třeba postiženou nějakou jednu uzlinu a že má třeba, že v té oblasti toho prsu je 25 mm. Poprosím dál. A tohle, co to my se nějak poskládáme, najednou vidíme, že toto je pro nás takový plus minus. Může to být příznivé kritérium, nemusí to být příznivé kritérium grading. Estrogenové receptory, když už je to nádor, jsou 100%, může to být příznivé kritérium. Progesteronové receptory rovněž. To, že tam nejsou HER2 receptory, tak to je příznivé kritérium. To, že ten nádor roste takovou nějakou frakcí 22%, může a nemusí být příznivé kritérium. To, že už je větší 25 mm, to už není příznivé kritérium. To, že má postižené uzlinu jednu, tak to třeba taky není příznivé kritérium. Ale to, že se nenachází v játrech, kostech, to je velmi příznivé kritérium. Takže my se takhle v té mysli dáme před sebe a najednou co dál. V minulosti bychom dali chemoterapii, samozřejmě odoperovali bychom tu pacientku, dali bychom chemoterapii, pak hormonální léčbu a zjistilo se, že to úplně nefunguje, že řada těch pacientek vlastně i ta chemoterapie jim nepomůže. A abychom nabili v tomto jistotu, můžu dál,
Tak u těchto typů nádorů my máme dneska k dispozici ještě dál právě to prediktivně prognostické genomické testování. A dnešek je o tom, že tady uzavíráme určitou pilotní fázi, kterou jsme zde dělali s jedním z těch testů, které jsou na trhu, to je Mammaprint. A zjistili jsme, že právě tento obrázek, tato kazuistika, tak téměř 60% pacientek s tímto, nějakou touto rozvahou, ten test přehodnotil jako nízkorizikový a ty by se vyhly chemoterapii a mohly mít pouze hormonální léčbu. V tomto je pro nás toto testování v té ambulanci důležité. Nám dává určitým způsobem, nám i pacientovi dává určitým způsobem jistotu, že to rozhodnutí bylo správné. A i kdyby to rozhodnutí bylo pro chemoterapii, tak zase nám dává i tomu pacientovi jistotu, že vlastně tu cestu, kterou bude mít o něco delší s tou chemoterapií a bude mít nějaké nežádoucí účinky, tak jsme se rozhodli společně správně, protože to mělo význam. Protože pokud to testování jsme se zachovali tak, jak nám bylo doporučeno, tak pak nebyl rozdíl vlastně mezi těmi pacientkami, které tím testem byly indikovány k tomu, že museli dostat chemoterapii, nebo naopak těm, který ten test řekl, že chemoterapii nepotřebují. Takhle bych to jednoduše zhrnul, čemu nám je to důležité v klinické praxi. Pro nás je to, dá se říct, velice důležitá pomůcka, kterou můžeme objektivizovat naše rozhodnutí. Já bych poprosila paní primářku, aby nám přiblížila, jak je to v rámci dostupnosti pro pacientky. Tak v onkologických centrech musí ta pacientka, v zásadě všechny pacientky, jejich případy a doporučení léčby prochází multidisciplinárním týmem. Jak bych říkala, tak 70, možná v dnešní době i víc pacientek je léčeno v centrech, onkologických centrech. Ale je část pacientek, které jsou léčené na menších pracovištích, kde vlastně o tom rozhoduje třeba lékař. Pokud se není jistý, jestli chemoterapii dá, protože je určitá šedá zóna pacientek, u kterých nevíme, jaký přínos má, tak jestli určitě bude přínosná ta chemoterapie. A v případě, že to nevíte, tak pro jistotu radši doporučíte tu léčbu té pacientce. Takže část pacientek je zbytečně léčená tou chemoterapii, takzvaně overtreatment, což si myslím, že je skoro poškozování těch pacientek. A aby všechny pacientky měly možnost se dostat k tomu testu, tak ten lékař může ten svůj případ té pacientky poslat do některého kurzu na ten multidisciplinární tým, k nám to posílají z okolitých pracovišť, kde se to probere a pokud pacientka splňuje kritéria a pokud si myslíme, že ten test je přínosný na to, aby řekli, jestli ta chemoterapie pro tu pacientku je nutná anebo není, tak to schválíme a tím pádem vlastně to vyšetření může proběhnout a ten lékař už dostane ten výsledek, jestli je vysoké riziko nebo nízké riziko. To je potřeba říct, ale pacientka musí s tím testem souhlasit, protože pokud by řekla, já chci chemoterapii za každou cenu, tak nemá smysl ten test dělat. Takže mám si souhlasit s tím, že když bude mít nízké riziko, tak to chemoterapii léčená nebude, protože jinak by to byla zbytečná investice a zbytečné vlastně ztrácení času, než se dostane k léčbě. A ještě bych taky chtěla říct, že to nenahrazuje to vyšetření tím patologem, ale je to jen doplňkové vyšetření k tomu, aby ten lékař se mohl rozhodnout lépe pro určitou skupinu pacientek, u kterých si není jistý, jestli k té hormonální léčbě musí dostat i tu chemoterapii, jestli tu chemoterapii dá. Protože velká část pacientek v České republice pořád je zbytečně léčena tou chemoterapii, která má nežádoucí účinky, někdy trvalé nežádoucí účinky. A to je to, čemu se chceme vyhnout a proč si myslíme, že ty pacientky, pro ty pacientky je důležité. Pane primáře, poprosila bych vás, abyste nám přiblížili, jak je to vlastně s tím testem a procesem v rámci ano, děkuji. Testování probíhá ze vzorku nádorové tkáně, která již jednou byla odebrána v rámci diagnostického a léčebného postupu. Ten vzorek nádorové tkáně je dlouhodobě archivovatelný a je uschován na pracovišti patologie, které provedlo to primární vyšetření. Takže pro pacientku nulová zátěž, prostě z toho archivu se ten vzorek vyzvedne. Ten je stabilní, není potřeba ho uchovávat v žádné chladničce nebo mražáku. Lze ho dokonce posílat poštou bez toho, že by se jakýmkoliv způsobem poškodil, nebo zasilatelskou službou, to je taky velká výhoda. Tento materiál doputuje do naší laboratoře. Primárně se z něj zhotoví dva vzorky na tom jednom řezu, který si standardně obarvíme, tak jak to tam je na jedné z těch fotografií, tak jenom ověříme, že skutečně se jedná o nádorovou tkáň, abychom náhodou, když by se někdo spletl, nevyšetřovali třeba tkáň zdravou nebo uzlinovou nebo něco, co prostě není nádorem pro všechny případy. A druhá část, druhý řez z toho materiálu potom postupujeme do laboratoře molekulární patologie, kde z něho probíhá izolace nukleových kyselin
nějaké další procesy, na jejich konci je metodika sekvenování, která nám řekne o tom, jak ta nádorová tkáň, ta nádorová buňka používá některé geny vybrané, které jsou součástí toho testu. Ne všechny, neříká nám o mutacích v těch genech, ale o jejich používání tou nádorovou buňkou. To je docela zásadní rozdíl oproti tomu, co jsme běžně prováděli s nádorovými tkáněmi různých nádorů. Dosud už mnoho let se testují různé mutace. Tak tohle je trošku metodicky odlišný postup. A ten výsledek potom po nějakém algoritmickém zpracování softwarovém vlastně je ve výstupu jednoduchého čísla a to reportujeme tak jako každý jiný zdravotnický výsledek jako výsledkový protokol se všemi náležitostmi, tak jak nám to předepisují normy pro zdravotnické laboratoře. A vám se jako laboratoři podařilo certifikovat v rámci společnosti Agendia, tak možná ještě toto nám přibližte, jaké jsou tam teď ty změny v rámci toho, co bylo doposud a jaké budou možnosti pro MOU. Doposud věc fungovala tak, že pokud lékař onkolog měl zájem o provedení tohoto testu po dohodě s pacientkou, tak ta logistika toho vzorku směřovala nikoliv na Masarykův onkologický ústav, ale do té společnosti Agendia do zahraničí. A my jsme byli osloveni, velmi rádi jsme na to přikývli a naše laboratoř prošla takovým procesem, který spočíval v prvé řadě v tom, že jsme si zkontrolovali navzájem a zkontaktovali se a zjistili, že máme v podstatě všechno potřebné přístrojové vybavení, protože podobná vyšetření, no, principiálně stejná, provádíme už mnoho let. Vlastně jsme dokoupili jenom jeden přístroj, který byl opravdu relativně levný. Potom jsme prošli nějakým procesem, řekněme, vzdělávání nebo vysvětlení toho postupu, který vzhledem ke covidové pandemii probíhal celý online, způsobem telekonferenčním, což bylo i na straně Agendie považováno za jaksi unikátní nebo poprvé se uskutečňující, tak jak pro nás, pro všechny po celé dlouhé roky. A na konci toho procesu došlo k několikeré výměně nějakého počtu vzorků, jestli se nepletu, dohromady těch vzorků bylo 48, některé se i vyšetřovaly dvakrát, aby se dokázala takzvaná opakovatelnost vyšetření. A výstupem této výměny vzorků mezi společností Agendia a jejich primární laboratoří, která dosud ty vzorky vyšetřovala a vyšetřuje stále pro většinu světa, a naší laboratoří, a pak se ty výsledky porovnaly a došli jsme, tak jak jsme očekávali, ke 100% shodě a na konci nám byla, ještě tam probíhaly nějaké formální věci typu toho, jak bude vypadat výsledkový protokol, v jakém formátu chceme ten report, včetně třeba grafiky, takové drobnosti technické. A pak jsme byli prostě uznáni tou společností, jakože jsme schopni to vyšetření provádět stejně kvalitně, jako ta společnost mateřská, že jsme dostali jakýsi certifikát. A pokud se nemýlím, tak tato certifikace bude ročně nebo po dvou letech jaksi obnovována, opakována. Opakovaně budeme podrobováni tomuto testu zaslání nějakých vzorků naslepo, o nichž nevíme, jaký tam má být výsledek a my máme odreportovat výsledek. A paní doktorko Vášková, poprosila bych vás, abyste nám přiblížila ještě ten vývoj, jak je to v rámci úhrady zdravotních pojišťoven. Ano. Tak v loňském roce 1. března začalo testování testem Mammaprint v České republice po dohodě s plátci péče. Problém byl trošku v tom, že tím, že se ta vyšetření provádí v zahraničí, tak nebylo možné uskutečnit platbu mezi pojišťovnou a zahraničím. Takže vlastně naše společnost, která je výhradním zastoupením nebo výhradním distributorem společnosti Agendia v České republice, vlastně zprostředkovávala nejen zaslání vzorků do společnosti Agendia, buď to do Amsterdamu nebo do Ameriky, ale museli jsme zprostředkovat vlastně i zaplacení toho testu do té příslušné laboratoře. To se samozřejmě pojišťovně moc nelíbí, protože není možné nebo není správné prostě platbu provádět do zahraničí, tak my jsme v rámci jednání slíbili, že během roku se stane to, že certifikujeme jednu laboratoř v České republice, aby ty testy mohly být prováděny tady a ty peníze, řeknu to jednoduše, nebyly vyváděny mimo Českou republiku, ale skončily tady v České republice. Takže teďka potom, co je laboratoř certifikována, jsme zahájili nové jednání společnosti, teda ve spolupráci s panem ředitelem profesorem Svobodou na pojišťovně, aby ten výkon byl
znovu zaveden, znovu nasmlouván pouze pro Masaryku v onkologický ústav a ty peníze za ten test, který bude proveden, šly rovnou na Masaryku v onkologický ústav a ne složitou cestou ven směrem do zahraničí. To jednání teda ještě neskončilo, ale teď jsme v procesu a pokud vše dobře dopadne, říkám, pokud vše dobře dopadne, tak zhruba od 1.7. by mohl tento systém nastat. Pokud ne, se to prodlouží, tak předpokládám nejpozději od 1. srpna. Ale pojišťovny jsou k tomuto vstřícné, protože vždycky preferovaly testy nebo vyšetření, které se provádí v České republice. Děkuju. A pane řediteli, chcete doplnit ještě nějaký něco? Určitě jenom tu věc, že my jsme se této iniciativy chopili, jak tady říkal i pan primář, i z toho důvodu, že skutečně ústav má karcinom prsu a onemocnění prsu jako jednu ze svých hlavních nosných programů. A tím, že máme největší množství pacientek, které operujeme a které léčíme pro toto onemocnění, tak mělo i význam tento test zde do našich molekulárních laboratoří získat. Není to vůbec jednoduchý proces, jak už bylo řečeno, není možné těch laboratoří akreditovat i více, protože pokud by k tomu došlo, tak ten počet testů, který by byl provedený v té jedné laboratoři, by byl vlastně nízký. A tím by mohlo docházet k tomu, že i ta technická kvalita a to vyhodnocování by bylo komplikovanější. Tedy má toto význam činit na jednom místě. V České republice jinak pro takové ty náročnější, říkáme tomu prediktivní záležitosti, funguje několik prediktivních laboratoří. Oni mezi sebou velmi dobře spolupracují. Ani naše prediktivní laboratoř třeba nedělá všechna vyšetření, posíláme je do jiných prediktivních laboratoří, takže v tomto já nevidím vůbec problém. Kdekoliv bude pacient v Česku diagnostikován, zcela určitě se k nám skrze velmi dobrou spolupráci s patology ten vzorek dostane a bude vyšetřen čas. A na závěr bych se ještě zeptala našeho hosta. Dr. Wempner, how complicated is to have the laboratory certification from Agendia? Well, I have to say it is, this technology really requires a higher grade of professionality from the performing lab team in the pathology. And I have to say that, let's say after Belgium and Germany, Czech Republic is the third country where we managed to successfully onboard a highly professional lab with our method. And I have to congratulate Dr. Fabian and his team for doing this onboarding so fluently without any errors. They managed to do it all at once. And I have to say, without anyone from Agendia being on site. Normally, we send a lab person on site to help, to guide the technicians to do this complicated process well. It's very important that it is strictly adhering to the process. And actually, MOU Brno team pathology really managed to do this onboarding without anyone from Agendia being on site, but just by virtual coaching. And so my very deep congratulations to this high professional team. And I'm personally, I think we at Agendia, we are very, very proud to have MOU Brno onboarded and our being our certified reference lab for Agendia testing in Czech Republic. Tak já v rychlosti jenom přeložím. Paní Vesmar říkala, že ta laboratoř musí být na velice vysoké úrovni. V České republice vlastně to je třetí laboratoř, která získala jejich certifikace v Evropě po Belgii a Německu. A postupy, které jsou určené pro toto testování, jsou přesné. A je velmi pyšná na to, že patologie s panem doktorem Fabianem to dokázali. A ještě o to víc je pyšná, když to zvládli takzvaným virtuálním coachingem, virtuálním mentoringem. To znamená, že jsem nemuseli cestovat, ale jenom, že probíhalo nějaké spojení online. Já bych ještě na závěr poprosila, abychom si přesně do kontextu, co to bude znamenat vlastně pro pacientky, tak bychom vám pustili krátké video od ředitelky neziskové organizace Dialog Jesenius. Prosím.
pro vaše dotazy. Pavla Mnichová z České televize, dobrý den. A já se jenom ujasním, je to tedy tak, že Masarykův onkologický ústav je první, který bude toto testování provádět a budou tady koučit vzorky z celé České republiky. Je to tak, případně i třeba z okolí? Tak já možná to odpovím. Je to tak, že pokud si onkolog k svému rozhodnutí ve spolupráci s pacientem vybere tady některý z těch testů a k dispozici jsou testy dva a vybere si ten MamaPrint, tak ten MamaPrint bude přicházet k nám, nebo ten vzorek tkáně bude pro to vyšetření přicházet k nám do laboratoře, zde se vyhodnotí a ten výsledek bude odeslán jeho onkologovi, ať už se bude nacházet v našem ústavu, v Břeclavi, v Kolíně nebo v Praze. Toto je situace, která se i běžně děje s jinými vyšetřeními. Ne všechna vyšetření se v Česku odehrávají právě v tom místě, kde je ta diagnóza a je naprosto běžné, že onkolog si vyžádá o nějaké vyšetření, například u tlustého střeva si běžně vyžádá nějaká molekulární vyšetření a ten vzorek ten patolog posílá do nějakého jiného místa. Odtud přijde výsledek a ten výsledek se dostane tomu onkologovi a on rozhodne. My jsme rádi, že jsme dokázali toto vyšetření dostat do České republiky. Má to totiž obrovskou výhodu. A jak jste slyšeli, není to jednoduché, mají to pouze 3 země v Evropě. A ta výhoda spočívá v tom, že se vám, že vždycky dobrý, když má ten patolog, který má ten vzoreček, kontrolu nad tím vzorkem. Ať už to je patolog na Žlutém kopci, nebo patolog v Praze, nebo patolog v Pardubicích, on přesně ví, co přesně nakrájí, co nám pošle. A v případě, že by se stalo to, že by ta metoda nebyla proveditelná, protože tam může být technický nějaký problém, tak okamžitě náš patolog volá tomu patologovi do Pardubic nebo do Prahy, ten i hned posílá nový vzoreček, nedochází k žádnému zdržení, ta komunikace je tady běžně zavedená, takže to je ta obrovská výhoda toho, že ten test se bude dělat u nás na místě. Je to Nováček z Čechního centra, jenom bych se chtěl dopřesnit, které jsou to ty 3 země? Počítám Holandsko, Belgie, Holandsko a Německo. So it's Belgium, Holland and Germany, or it's Belgium, Holland and Germany? No, it's Belgium and Germany. Oh, yeah, sorry, tak omlouvám se, byla to pouze Belgie, Německo a Česká republika. Pokud nejsou dotazy, tak... Já se chci jenom zeptat, jaká je spolehlivost toho testu? V případě, že se potvrdí, tam mám risk? Marion. What's the question for? Byla to otázka na koukoliv z nás? Ta spolehlivost je velmi vysoká a to právě potvrdila prospektivní studie. V podstatě těch testů různě po světě je několik, víme minimálně o 4. 2 ty testy mají takzvanou prospektivní studii, to znamená, že ten test je ověřen v té reálné podmínce, když jste se podle něho rozhodli, jestli to rozhodnutí bylo správné. A tady tento výsledek u toho MamaPrintu jednoznačně ukázal a všechna doporučení, ať už ve Spojených státech, v Evropě, vlastně tento test označili pro to rozhodování tou nejvyšší mírou jistoty, řekl, že pokud se zachováte podle toho, co vám ten test doporučí, tak vlastně ten výsledek těch pacientů je v pořádku. To znamená, pokud ten test označil tu pacientku jako nízkorizikovou a vy jste jí nedala chemoterapii, tak měla velmi vysoké přežití a kdybyste jí tu chemoterapii dala, tak to přežití bude třeba jenom o, já nevím, 0,5% jiné a v tím pádem je naprosto jasné, že to rozhodnutí bylo správně, protože ty pacientky měly stejnou šanci na přežití. Ten významný rozdíl pro ně byl a ten rozdíl se stává o to důležitější v dnešní době, kdy stále více pacientů vyléčíme z onkologického onemocnění, že ta pacientka neměla středně i dlouhodobé následky té chemoterapie, mohla se rychleji vrátit do pracovního života, mohla rychleji plnit povinnosti, které má v rámci svého rodinného i pracovního života a to je na tomto nejzásadnější. Takže je to prověřeno praxí a ty výsledky jsou velmi spolehlivé. Bude nově probíhat přímo, tak mě zajímá, jestli už probíhá testování v tenhle moment, nebo teprve třeba
nějaký horizont dnů, nebo i dolečné. Nebo jestli teď myslím, že se dá říct, že v té laboratoři proběhly nějaké zkušební věci, že jo? Ano, reálně to umíme. Už jsme to mnohokrát udělali v rámci toho takzvaného onboardingu, toho naloďování nebo celé té metodiky. Ale pro pacientky jako takové to zatím neprovádíme, právě proto, že není stanovena dořešena ta úhrada. Přesně řečeno, není dořešeno to, aby ty peníze za ten test šly přímo na masarku v onkologický ústav. Takže jakmile se toto vyřeší, a to je otázka teda několika dní dohody s pláci, tak potom vlastně masarku v onkologický ústav začne testovat a ty provedené testy bude účtovat přímo na pojišťovnu. Ještě mám teda doplňující dotaz, jestli tady ten test, jakou má historii jako obecně, jak potom vy posíláte do toho zahraničí? No, to testování mamaprintem začalo v loňském roce, 1. března, nebo ono tady běželo už asi dva a půl roku zpátky, ale protože jsme zatím do té doby spláci nevyjednali úhradu, tak si to vlastně pouze mohli objednat nebo zaplatit pouze samoplátkyně. Takže nějaká pacientka se našla, která se rozhodla, že si prostě ten test chce uhradit, takže to bylo poměrně málo testů a teprve od loňského roku to pojišťovna začala platit, takže od 1. března 2021 přesně. Můžu navážu trošku na kolegyni. Budou třeba i vzorky ze zahraničí chodit na Masarykův onkologický ústav? Nebo jenom jakoby českých pacientek? In the Czech Republic, or it will be only for patients from Czech Republic? It will be only for patients from Czech Republic, so this is just for the country. Yes. Pouze pro Českou republiku. To znamená, že ten třeba onkolog, který to zindikuje na Slovensku, tak bude zase dál posílat do zahraničí ten vzorek. Pokud nejsou dotazy, tak bych teď nechala prostor, že si můžete vzít, jak budete potřebovat do zvuku, případně do obrazu jednotlivé vystupující. Česká televize si vezme pana ředitele, předpokládám. A jinak se můžete občerstvit. Děkujeme. Děkujeme. A ještě bych doplnila jednu věc, jakmile si naberete zvuky, obrazy, tak potom, kdo bude chtít, tak půjdeme se podívat na oddělení patologie, kde si můžete udělat ilustrační záběry, případně ilustrační fotografie, takže už to budou mít zájem, tak poprosím, aby vyčkali tady. Máme slovo, že jsme naslouvaný, a kdybych chtěli, tak oni se tváří, že by radši postavili.